Hell, it works. Vypadá to skvěle. USD je i skutečně od rána, tak jak jsem se tady maloval, funguje výborně. A e, taky jsem mluvil o tom, že by bylo fajn, kdyby tady hodil nějaký pěkný signál. A e, mám pocit, že ten, na který se tady dalo čekat, tady přišel. Přišli vlastně dva. Ten první byl takový nesmělej, nemastný, neslaný, byl tady v podstatě ve formě nějakého stáru. Samozřejmě už tady brzo byl i tenhle ten a potom teda v zápětí přišel i tenhle ten. No a jak jsem teda říkal, to trojitý dno prostě vypadá skvěle. A je to pro nás třeba dovolenkáře taková ideální, takový ideální moment nebo meta, odkud prostě tu pozici třeba vzít a pak už jenom držet a čekovat pozice. Takže USD je, je funguje. No a ten jeho kumpán u taky to zkouší výše, takže opravdu to vypadá, jak už jsem vám říkal ráno, že to asi s nima bude ještě hodně, hodně zajímavý. Je mi trošku líto, že tady s váma teď s tady těma dvěma pádama tady ten týden nebudu, ale prostě to se hold, nedá nic dělat, Evropa volá a asi sedm států volá, takže... <laughs> Musím, musím. Když je to volání, tak člověk musí jít. Každopádně, ještě mi tady přišly nějaké dotazy k tomu růmu a já na ně chci zodpovědět, protože byly docela, jakože k věci. A to bude, jak to vlastně bude probíhat. To znamená, já jsem tam říkal, že v podstatě budu vám počítat pipy a budu vás vlastně hodnotit a statisticky se budeme dívat, kdo z vás, jak na tom je, budeme si hodnotit ty jednotlivé obchody, budou ty veškeré obchody, které budete vydělat, komentovat. To znamená, že jakoby edukačně to bude jako velký. No a to počítání budu dělat tak, že my vlastně jsme zvyklí teda sdílet o obchodní příležitosti tam, kde nastane. To znamená, že kdybychom si řekli například, že tady skutečně tady ten engulf by byla ta příležitost, kterou bychom chtěli nebo někdo z vás publikovat, tak ji prostě opublikujete vlastně v tom momentě, kde je, to znamená, ono by to vypadalo skutečně ten screen v tom momentě, takže by to vypadalo tak nějak asi takhle, to na ten moment. Čímž teda víme, že publikujete longový obchod, protože Engulfing a já po vás budu jenom chtít ještě jednu takovou nadstavbu a to budu chtít, aby se si každý nadefinovali jednou čáru, ať už přímo platformě nebo jakkoliv nějakou značkou, ale musí tam být viditelný ten kurz, kam byste dali stop loss a kam byste dali tp, nevím, například třeba sem, to je jedno. A já potom vlastně budu pro každého z vás pod každým tím nikem, který si tam dáváte v tom roomu, tak u každého obchodu vám počítat úplně přesně, přesné hodnoty vlastně od close, svícek, pokud by to byl tp a vyšlo by to, tak tady bych vám napočítal nějaké 402 bodů a pokud by to byl sl a nevyšlo by to, tak bych vám napočítal zhruba 201 na bodů minus. A takhle to budu dělat pro každý obchod, pro každého účastníka. A my si budeme každý ten týden dělat normálně, jak jsme zvyklí, týdenní komentáře, takže okomentujeme, okomentujeme všechny obchody. Řekneme si, které byly OK, které byly KO, proč byly OK, proč byly KO, takže takové, takový malinký mentoring. A taky si i v tom komentáři nově budeme projíždět ty statistiky, abyste věděli, kdo na tom jak je a kdo je na tom třeba líp a kdo je na tom třeba hůř a tak dál a tak dál. Takže těšte se na to, těšte se na to. Já se vracím 4. července, nicméně já budu normálně, jak budu na cestách, tak budu online, takže budu normálně komunikovat po e-mailu, takže cokoliv na mě budete mít například objednávky, komunikace, nějaké dotazy a tak dále, tak normálně mi můžete psát na e-mail. Já se budu snažit tak aspoň jednou denně nebo dvakrát denně se někde zastavit, vyklopit ten notebook a prostě komunikovat. No a to znamená, že vám normálně přijde v neděli večer, možná v pondělí ráno, ten link na všechny ty věci, veškeré vlastně věci, které si představují, že v tomhle tom budeme dělat, takže nějaké instrukce, takže se nemusíte bát, že by vám to dorazilo až později. Dorazí to už v neděli, maximálně v pondělí budu na to připravet, připraven a budu normálně komunikovat. Jinak 4. se vracím, v Praze jsou Rolling Stones, takže začnu Rolling Stones a pak půjdu domů a <laughs> začneme se do toho pořádně opírat. No a myslím si, že červenec bude prostě vynikající věc, stejně jako je vynikající aktuální USD -PI. Mějte se tady prima. Přeji vám krásné dny, pokud budete obchodovat, tak samozřejmě pokud možno úspěšné dny a tak se jako na ten svět smějte, mějte se hezky a my se zase uslyšíme docela velice brzy, ono to uteče jako ta voda, jako ta voda. Pěkný den.